Takže ahoj, já jsem vyměňoval hroty u hůlek, respektive jsem je zatím jenom sundával, nový ještě nemám koupený, ale abych je mohl vyměnit, tak jsem je nejdřív potřeboval sundat ty starý nádolu. Takže na internetu jsem našel, že nejlepší způsob je dát to do horké vody a potom to kombinačkama stáhnout dolů. To mi vůbec nešlo, takže za mě nejlepší způsob vzít nějaký starý obyčejný nůž, který můžete zničit a vlastně to odřezat, tu umělou hmotu z toho pryč. Tím pádem ten hrot papír bude stáhnout, sundáte ho. To je za mě asi jako nejlepší způsob. Další věc, potom když budete mít nový hrot, tak se doporučuje dát tam tamní lepidlo, takže tam na pistole a lepidlo. To je další věc, kterou budete potřebovat, až budete dávat nový hrot. No a když jste v tom, tak není špatný udělat nějakou údržbu. Tady ty spoje vlastně, já jsem měl úplně jako zarezlý, tady vevnitř, jak se tam dostala voda, když prší, tak tam byla rez. Takže jsem to vyndal, jednak jsem teda houbičkou otřel, tady ty koncepty byly taky rezavý, takže vyčistit to brzy. To samé jsem udělal tady a pak jsem to nastříkal tadyhle VD40. Stříknete sem, dáte vlastně dovnitř, dostanete to dovnitř, pak to vyndáte a dotřete to kuchyňskou utěrkou. Dáte to pryč všechno, ten bordel a ideálně ještě vzít tady ty uchošťoury a vyčistit to takhle zevnitř, pěkně to tam projet, dostat pryč ten všechno bordel. No a nakonec vzít silikonový olej, takovýhle ten průhledný, a nakapat tady kolem té gumičky kolem dokola a znova to hezky projet, aby to si kouzalo. Tak a poslední věc, kterou jsem ještě udělal, je to, že tady v tom posledním spoji, tady kde vlastně zajíždí ten poslední článek, tak vy, když tu hůlku složíte, chvíličku a jednu složím, tak tady vlastně máte ten mechanismus, tady máte ten mechanismus, který tu hůlku vlastně retuje, jo. Takže u něj to bývalo taky zarezlý, takže jsem hůlku takhle otočil s nohama a nakapal tady kolem dokola toho mechanismu taky ten silikonový olej, tak aby zátek dovnitř, tak houlíte a snažíte se ho zase jako zapracovat dovnitř. Nakonec vyndáte a hůlku otřete zase kuchyňskou utěrkou. No a to je vlastně všechno, potom vlastně celá ta hůlka jde krásně zase jako skládat, tak jako šla, když byla nová. No, vidíte. No a vlastně potom vám jde zase skládat jenom takovým tím zatáhnutím, nemusíte skládat jednotlivé články do sebe, protože do sebe krásně jako zajedou. Což mě už nešlo, já jsem vždycky, když jsem ji chtěl složit, tak jsem už musel jednotlivé články dávat do sebe a je to opravdu. Takže je dobrý občas to takhle vyčistit a máte hůlky jako nový. Tak a tady už můžeme vidět výsledek, nasazený nový hroty. Jsou takovýhle lehce dokulatá, já to zkusím zaostřit, jestli se mi to povede. Možná to lehce vidíte, je to takovýhle tvar toho hrotu, když to tam ty byly do takového křížku. Udělali krásné hrany, takže uvidíme, jak to bude držet. Každopádně myslím si, že tak bytelný jako ty původní nebudou. Už jenom proto, že ty původní hroty končily vlastně tady. Takže tyhle jsou tam mnohem méně nasazený. Takže ve chvíli, kdy se někde zapáčejí nebo tak si myslím, že se mohli teoreticky zlomit. No. Uvidíme. No a postup byl takovej, že jsem je dal do horké vody, nahřál jsem si vodu v rychlovarné konvici, hodil je do mističky, zalil horkou vodou a potom jsem je vyndal pinzetou, doklepal z nich vodu. Na hůlku jsem nanesl vrstvu lepidla tarnou pistolí
a v rukavici jsem tu ten hrob nasadil, co nejvíc to šlo. A nechal to schnout a pak jsem nožem vlastně poříznul zbytek toho lepidla. No a to je celý postup. Takže hroty máme vyměněný a můžeme vyrazit. Tak se mějte, ahoj.